Čau lidi, tak jak jsem řekl, tak také dělám v tom samém tričku, v ten samý okamžik pokračuju v natáčení, protože se pustíme do posledního zápasu v rámci série, ve které tedy v prvním kole playoff, tak hrajeme proti Tampa Bay a zápasy jsou nerozhodné, zápasy jsou 3-3 a tím pádem tady tenhle ten sedmý rozhodující domácí zápas pro nás, tak bude buď to úspěšný nebo neúspěšný, protože v sezóně se nám relativně dařilo, my jsme sice byli zranění asi na 20 zápasů, ale vrátili jsme se a dokázali jsme s Montrealem projít do playoff a přestože reálný Montreal by byl asi rád za první kolo playoff, tak my rádi nejsme, my chceme jít dál. No a pozor, nehrajeme na domácím ledě, protože Tampa Bay vlastně vyhrála základní část a tím pádem byla postavena do playoff na lepší pozici a budou moct tedy teďka i za, řekněme, fandění jejich domácích diváků, tak se pokusit urvat tady tohleto osobné vítězství, protože upřímně řečeno, my jsme vyhrávali 3-1 na zápasy. A teď už je to 3-2 na zápasy. Ne, vlastně ne, my jsme vyhrávali minimálně 3-2. Teď už je to tady ale 3-3. A tohle je obrovská škoda, která nakonec ale neskončí škodou. Tak to je paráda. To je vstup do utkání přesně, jak jsme si potřebovali. Weber to vzal na sebe. A je to on, který teďka v tuhle chvíli úplně jakožto obránce vyjel přes všechny čáry a prostě se to tam na poprvé klepl, na podruhé dorazil a je to ten důležitý úvodní gól tohoto zápasu. Tady škoda, že jsme se teďka nedostali k nějaké střele, protože tam byl nachystaný na nějakou pěknou petelici z první. To nám pro tentokrát nevyšlo, pozor, střela i na straně druhé. Pojď, zabojuj, super. To by bylo vtipný, kdyby to i tentokrát prošlo takhle nějak na dvakrát přes toho Vasilevskýho. Plus minus body, my máme plus minus 7, což je super, to je druhý místo. To jsme asi v pohodě, tam bylo spoustu hráčů z Montrealu, který mají jako pěkný statistiky. Je to i kvůli tomu, že oproti některým jiným týmům tak hrajeme prostě těch 7 zápasů. Některý už jsou dávno v druhém kolo playoff a už jenom čekají na to, až to dohráme i my. A pojďme. A on nám to vypíchl. Já jsem trošku myslel, že to nahrával, ale to nebylo nahrávka. To bylo opravdu pouze vypíchnutí. Jo, pozor, my hrajeme v oslabení. Tak to bylo docela pěkný útočný výpad i v oslabení. Takže jsme asi v pohodě. Jsem se snažil trošku aspoň tu rozhrávku znepříjemnit. No a to se nám nakonec podařilo na výbornou. Já to tady napadám, sice energie už moc nemám, ale nebude to potřebovat, protože Price nám to teďka podrží, já si půjdu vystřídat a myslím si, že je teďka v tuhle chvíli z naší strany dobře zahrané, aspoň částečně to oslabení. Tohleto oslabení tak jsme zvládli, nakonec nám pan nedal ten golf. Každopádně hraje další přesilovku, tak co se zase děje? Prostě sedmý zápas a my jsme zase nedisciplinovaní, to mi neříkejte ani ze strany, že se to děje. Dobrý den. No dobře, tak to nebyl úplně dobrý den. Dobrý, aspoň takhle. Jsme to tak hezky vypíchli v tom středním pásmu a potom jsme to pokazili. Pojď si Weber, hezky, super. Tak, já jdu zase forčekovat, a když tady jeden hráč je, tak ten teďka nebudu dělat úplně já. Ať asi nepropadnem. Tak, vyhodíme přes všechny čáry, tak jak to má vypadat. Teďka zase my nenapadáme, my jsme naopak teďka jakoby ten druhý, řekněme, hybridní obránce, musíme se teďka vracet do obranného pásma. Tak, vyhodíme přes všechny čáry, půjdeme střídat. Myslím, že trenér by nám teďka mohl zaplácat na rameno, protože jsme to teďka zase zvládli s tou obranou relativně pěkně. Nepustili jsme tam k žádné, řekněme, vyložené šanci. A už jsme zase tak snad nějak v situaci 5-5. Doufám, že teďka další přesilovky na straně Tampy nebudou, protože už teď jich bylo docela dost. A tohle tu Tatare, tak to snad ne, takhle nahrávat zpátky někam do středního pásma, úplně zbytečný. Teď si to ale hezky zase napravil. Já můžu jet? Můžu jet? Nemůžu jet. Pojď, Tatare, zabojuj. Na hození za bránu, tam ale oni jsou. Tyčka zazvonila. Tampa Bay still gonna have to grind away here. They trail and the
Mě prostě nenahrál. To je škoda docela teďka v tuhle chvíli. O! Taky vypichování tady. Tady už ne. Dobře, jdeme rychle střídat teďka na to byl prostor, byli jsme na správné straně. Ty jo, tam letěla zajímavá střela. Jsme neviděli tedy, jak skončila, a naštěstí neskončila gólem. My jsme strašně unavení, my jak docela dost sprintujeme, tak máme docela málo té energie, no a další přesilovka. A zase možná soupeře. Faul, dobrý. Tak srovnáno, tam bylo hákování, takže fajn. Na situaci 4 proti 4 asi my nechodíme, myslím, že se nedostaneme na hru, do hry. Ale asi se zahrajeme z části aspoň potom tu přesilovku. Je to tak, 53 vteřin, tak na tu přesilovku samozřejmě půjdeme a to jsme rádi. Teď by to chtěl hrát Bully, což se nám nakonec podařilo. Střela, Vasilevsky drží. Vasilevsky drží a podrží. Takže Bully z druhé strany, to pro mě není až tak fajn pozice. Musel bych hodně rychle zabrostit zpátky na tu druhou stranu a počkat si na nějakou střelu z první případně, ale vzhledem k tomu, že jsme nevyhráli Bully, tak se o tom můžeme teďka bavit pouze na teoretické úrovni, protože to nám prostě nevyšlo, jak bychom potřebovali. Už ale zase o kotouče jsme. To je škoda, že tam nenahráli, neskusili netka na tu první. A tohle je dobrý, tohle teďka vyhodili až na svoji střídačku, což znamená, že my budeme pokračovat v útočným pásmu. Tam to mohlo být takový to přiklepnutí jenom, jedna, druhá, třetí a střela. Z toho to nakonec nevyšlo, tady ale zase ten forček není vůbec špatný, ale není ani úplně nejlepší, bohužel. Nakonec nám přece jenom vyhodili kotouč do našeho obraného pásma a já jsem tam byl brzo. Já tam najel moc brzo. 5 minut a 55 vteřin do konce první třetiny. Stále tady vedeme 1-0. Tady ta přesouvka už se bude využívat hodně těžko, vzhledem k tomu, že už není úplně moc času. Weber tam ale ještě najede. Ztratí kotouč, já ho ještě vyboju a pouze na chvilku a poté už se soupeř. Ne, tahle ta přesouvka nám nevyšla. Škoda. Byla zkrácená, byla jenom taková minutková. A tohle bylo zase co pro boha. Mě tady naštěstí moji hráči podrželi. Já už jsem to tam nahrával zpátky na, tu levou stranu, ten tam byl hezky uvolněný. Střela vedle, škoda. No a teď už zase střídat. Naši se to tam dobře rozebrali, ale zase forčekem ztratili kotouč, tak snad se z toho nic nestane. No a 55 sekund do konce první třetiny. Ještě tam bude nějaká příležitost na jednu i na druhou stranu. Nakonec pozor, máme přesilovku, tak to je samozřejmě velká výhoda. A snad teda teďka v tuhle chvíli už tu dvouminutovou přesilovku dokážeme využít, protože v té první zkrácené přesilovce jsme vystřelili pouze jednou a to je samozřejmě málo. Zkusil jsem to vzít backendem na případnou nějakou dorážku, tam nikdo ale na tu dorážku teďka nestačil. No a Tampa se taky chce hrát i vlastním oslabením. A hraje to dobře, protože teďka samozřejmě strašně moc času teďka bude plynout. Ach jo, takhle ne. Už to vemte pro boha. Tak pozor. Tam to bylo zase nějaký hákování. Tyjo, to je... My jsme tak strašně nedisciplinovaní, to je prostě sedmý zápas v sérii. Prostě je to o tom, jestli už pojedeš na dovolenou nebo nepojedeš. Nikdo nechce jít na dovolenou, samozřejmě. A hrajou tak, jak hrajou. Zkusil jsem to tam urvat. Nevyšlo, nevadí. V minulém zápasu jsme dali dva góly, nevyhráli jsme, třeba dneska nedáme žádný gól, ale vyhrajem. Vůbec by mi to nevadilo. Ty oni mi nadzvrávají hokejky a ještě ani nemám puk, tyjo. Šmejdi. Myslím, že dobře teďka blokujou. No a tohle už bude pryč. Dobrý, no tak první třetina nakonec 1-1. Teda, pardon, 1-0. Každopádně z těch přesilovek Tampa Bay už měla 3 přesilovky. Tohle podle mě by měla být teda tím pádem jejich čtvrtá. A to je prostě šíleně moc. To je prostě špatně, jako to, že prostě se necháváme tak moc vylučovat, to je... Prostě něco, co by nám potom ve finále mohlo dělat podle mě ten výsledek a problém, že jo? Protože prostě takhle tolik vyloučených, to prostě nechceš. To prostě takhle nemá být. Nestřílet, držet. Dobrý. 46 sekund hráme 4 proti 4, takže i na tuhle disciplínu jsme se přece jenom dostali. V minulém zápasu jsme tam šli jenom na přesilovky nebo na oslabení, na situaci 4 proti 4 ne.
Dobrý, hele, bereme zase Bully v útočném pásmu, to je pro nás samozřejmě teďka v tuhle chvíli fajn. Další Bully, který jsme vyhráli. Ale nevystřílíme z první, prostě to je škoda podle mě. To je strašná škoda, že prostě to neskusíme netka takhle na začátku z první. To bych chtěl moc tady tohle. Abych to trefil takhle hezky do toho, k té tyčce druhé. To se měli doprava. Tady kdybych to zkusil doprava, tak si myslím, že to mohlo dopadnout dobře. Takhle bohužel. Jsem to namířil přesně do Vasilevského hrudi, takže tam ta šance tak velká nebyla. Dobrá střela. Neříkej, že tohle Vasilevský chytí. Tyjo, zrovna jsem tam trefil ten růžek a Vasilevský tam udělal takový zákrok. Škoda. To mě mrzí, tady tahle střela mohla padnout. Tak třeba příště. Zatím stále vedeme. Ale vedeme jenom ten jeden gól, což samozřejmě není úplně velká výhoda. A nemyslím si, že by ten sedmý zápas měl skončit 1-0. On si docela věřil, potom co mě vzal kotouč, tak jako jel, řekněme, do situace, ve které byly asi tři hráči. Jsem měl zablokovanou toho kejku, takže ta střela neměla úplně razanci, ale... Hej, děláš si srandu? My to takhle vezme a hnedka stojí tyčka. No, než si zase zvednu, tyjo. On se ještě nepřesunul, já jsem už trošku doufal, že se přesouvá směrem doprostřed. Bohužel ne, bohužel tam ještě zůstával, takhle jsem to teda měl si spíš dávat doleva. Jsem furt doufal do posledního momentu, že už se přesune trošku doleva a tam prostor vpravo se najde. Bohužel se ale nenašel. A máme přesilovku, tak pojďme. Zablokovaná střela. Ale ne. Zase mi teďka teda přišlo, že to hráli až zbytečně na mě. Dobrý, jedem. Já to asi budu muset trošku víc rovat přes sebe teďka v tenhle ten moment, protože oni to stejně všichni nahrávají na mě, takže nechme je v tom žít teďka i tu tampu, ať potom když nahrávají nějakou jakoby překvapivou, z překvapivé pozice, tak ať si to třeba i ten gol. Zás prostě nemůžete takhle na mě. Prostě není pozice, jako na kterou byste mě takhle měli nahrávat, jako. Já nevím, jestli v ten moment si myslí, že to bude střela z první, nebo jako něco. Ne. Dneska ty přesilovky tolik nefungujou. A zás to není přesný ta nahrávka. Mi to hnedka, úplně hnedka vrátí a prostě nenahraje to ani přesně, jako to je... To je špatně. Ach jo, ten Vasilevský si dobře teďka drží ten pravý růžek, já jsem tam dal minule dva góly a teď si to fakt jako drží. Musím uznat, že to vypadá, kdyby se přizpůsobil na to teďka v tuhle chvíli. Protože jako, tohle byla zase dobrá střela, bylo to za hráčem, bylo to na poslední chvilku, ale Vasilevský tam přesně měl tu lapačku. Sice to jako nechytil, ale minimálně vyrazil a v ten moment to samozřejmě se počítá. Jinak bohužel další přesilovka i na straně Tampy. A tohle nevypadalo vůbec špatně, Stamkos to vzal na sebe a... No, skoro to vypadalo dobře pro Tampu. V půlce zápasu 1-0 zatím skoro. To vypadá, že tady to bude opravdu na, řekněme, málo gólů, takže ten druhý, který bychom když tak dali, tak by bylo super, protože ten moment bychom ještě víc se utvrdili v té vedoucí pozici. Na druhou stranu, vemte si, jak to vypadalo v tom minulém zápasu. Tam jsme v jeden moment vedli a v jednom střídání, na kterém jsem já nebyl, tak jsme dostali dva góly.
Jsme se jenom tak nakoukli do útočního pásma, aby jsme netka přišli o kotouč. Ale bylo to teda samozřejmě stále v tom oslabení, takže tam to asi i berem. Nevím, co jsem měl teďka dělat vůbec, jakože... Byl jsem v situaci, ve které jsem nevěděl, komu nahrát, nebo jak to udělat. Hezky teďka zablokovaný kotouč. A tohle už bere Price. No, já jsem furt strašně nervózní, lidi. Já jsem strašně nervózní, jak tady ten zápas dopadne, protože... Není to prostě úplně ono. Tak děláš si srandu, mě to takhle sejme úplně. Šmejt. Jsem v pohodě? Snad jo, tyjo. Asi jo. Sice nejsem na ledě, ale budu hrát dál, takže... Asi spokojenost, protože v ten moment, jak jsem prohlášť na toho brankaře, tak to vypadalo docela drsně. No a co, světe div se, další přesilovka soupeře, prostě, ne, my se neponaučíme, prostě. Sakra. Kdybych byl vyloučený nějak často já, tak chápu, že ta hra se třeba přizpůsobí, jo, a prostě trestá mě za to. Ale Tampa Bay už měla 5 přesilovek. Tohle je její 6. Prostě to je strašně moc. To už máte prostě 12 minut oslabení. Zas mi tam sejmuli. No, nemůžu jezdit. Pojď. Zabojuj. Ne. Oni to nemají. Vyhodit. Dobrý. Druhá třetina, co nejrychleji střídat, protože to máme teďka daleko. No a Tampa už se zase samozřejmě vrací do našeho obranného pásma. Ty vogo. Tak ani šestou přesilovku Tampa nedokázala využít. Teď už bych řekl, že bychom se měli... zasloužit vyhrát mi, protože nedokážu využít přesilovku, ale my jim hnedka dáme další. Úplně hnedka. Jo, dosa hnedka 2 minutky, v oslabení. Prostě nechápu to, ta hra je úplně rozbitá v tomhle, jako sorry, ale prostě jaký tým si dovolí prostě mít 7 oslabení v rámci úvodních 2/3, to je prostě šílený. Herman mě předbruslí, tyjo. Nechápu, jak to udělá ten týpek, který má prostě tyho přes 100 kilo živé váhy, ale prostě zvládl to líp jak já, ten sprint. No a ještě stále minuta 18 v oslabení, to je prostě šílený, to je fakt jako šílený tady tohle, co jsme teďka jako dopřáli Tampě. Dobře, Tampa to nedokázala využít, jako můžeme to za to být samozřejmě jedině rádi, ale prostě já nevěřím tomu, že teďka ve třetí třetině už nebude žádné oslabení třeba. Já už tomu třeba nevěřím. Mně přijde, že ten tým si řekl, jako, že budeme se tady snažit jim dopřát spoustu přesilovek. Jako kdyby jim to nemělo jít, víš co, jakože prostě jo, Tampa hraje špatně v přesilovce, tak budeme faulovat, aby měli míň ze hry. Nemyslím si. Vyhráme sice bully, ale v podstatě na soupeře. Ty vogo, tam už to smrdilo nějakou dorážkou. No. Furt ne. Já fakt jako doufám, že to teďka prostě potrestáme ještě do konce té první druhé třetiny tím gólem, ale ne. Po druhé třetině stále lidi 1-0, stále prostě infarktovej průběh. 26 střel, jeden gól z toho, Tampa Bay 22 střel, žádný gól. 7 přesilovek lidi měli už, 7 přesilovek, my jsme měli 3, což je taky hodně, ale tam to bylo ještě zkrácený. Tam to bylo zkrácený, na to se můžeme jenom v rychlosti podívat. 3:25, měli bychom mít 6 minut, jo? Ale takhle, jak prostě to byly některý, který měli, jakoby byli v situaci potom 4:4, tak byli zkrácený. Takže jsme v podstatě jakoby v úzovkách časem na 2 přesilovkách necelých. Ale to důležité je to, že prostě zatím Tampa nedokázala ty svoje přesilovky využít. Herman, nech mě. Máme otočka, to je strašně pomalé, to je škoda. Ne.
Já nemám rychlost. Aha, dobře, tak nemám rychlost ani asi oči, protože to byla hrozně špatně trefená střela. A tohle bylo zase co? To byla zase nahrávka před bránu, to měla být střela, jako by minimálně na teč nebo nějaký bully v útočním pásmu, ale to, co se teďka tady zase, to, co se tady stalo, tak to bylo zase špatně. Weber, pojď, zabojuj. Pšky? Tak a jdu střídat. No, jakože čas se zkracuje, to jako jo, ale stále prostě to chce ten druhý gól, lidi. Ať si Price tady podrží nulu, já budu to jedině rád, ale prostě bojím se toho výsledku zatím 1-0. Hlavně když takhle ztrácíme kotouče. Jsme jim to vrátili prostě do obraného pásma. A to bylo zase co tady tohle. My ani nevystřílíme, to je na tom ten nejhorší problém. Se dostaneme do útočního pásma, co se stane? Nic. Dobře, teď jsem to vzal hodně přes sebe, ale naštěstí teda se to nějak jako ještě vyvrbilo. Ale teda bez zase střely, to prostě bylo jenom takový nahození, ale dejme tomu, že tady tohle teďka stačilo. Urážka. Zpátky, zpátky. Ty vole, to jsou nervy. Ten Vasilevský mě to tam prostě nenechá. On mě tam ten prostor nenechá prostě. Teď už byl vyjetej na tu druhou stranu a stejně tam tu lapačku měl. OMG, co se děje? Jak to, že jsem tam hnedka takhle rychle zpátky? Protože, jo dobrý, hrajeme přesilovku, tak to jsem rád. Trošku jsem se bál, že hnedka jdeme zase na oslabení. No, já je škoda. Pože ještě získáme kotouč. No ale pozor, tam Pabej už bude útočit i v oslabení. Takže pozor na to, jo? Hlavně nedostat góla v oslabení. Teď tady zablokoval náš vlastní, takže než se tam dostanu, tak to bude chvilku trvat. Střela vedle, zablokujem, ne zabojujem, dobře. Takže vlastně úplně o ničem, tady tohle bylo teďka zase. To prostě bylo jako nahození na bránu úplně mimo. Poté ztráta kotouče, teďka špatná rozhrávka řekněme, ale dobrý. Já taky nemůžu nahrávat. Tak jdu ven. Já na to nadávám teďka celou dobu a potom se mi stane to stejný. Uf, dobrý, vypadá to, že ty vole co, 5-3? Tak to nepotřebuji koukat, ne? To mě ještě jakoby oznámili jako hej, podívej se, tam pahraje 5-3. Jo, to takový to, jak teďka se nemusí. Tak nic, tak já musím prostě čekat teďka v tuhle chvíli, protože to je zase buk. Tak. 42 vteřin, budu hrát tu přesilovku 5 proti 4. Hezky, tam se nám to líbí, tam ať se to hraje. Čtverec, kde máme ten náš čtverec? Dobrý. Uvěděl jsem. Bude končit přesilovka, takže já půjdu střídat, ať se nám té liney trošku srovnají. Myslím, že teď tam teda sice byla moje, ale nevím, kdo byl na, ne, nevím, kdo byl na trestné, takže v tenhle ten moment dejme tomu. 2 minuty 48 vteřin nás dělí od postupu, tyjo. No. Cože, Kory to rozehrál? Nebo to nedržel vůbec? Hej, to nebyl ani headman, tyjo, nevím, kdo proti mě takhle vyjel krásně, ale dobře mi to vzal ten kotouč. Jako úplně v pohodě, víš co, prostě si ho vzal. Jak kdybych tam ani nebyl. Tohle by muselo být vzduchem, nebo nějak prostě žabička aspoň, nebo něco, to bylo po zemi, to byla nahrávka na soupeře, tam jako já jsem jenom čekal, jestli to neprojde, zkusím to, ale ve finále to prostě nebylo dobrý. Tady ztratíme kotouč ve středním pásmu, což taky není fajn. Jsem zase trošku s tou svojí pozicí zase jako začít figurovat, teď není problém.
Minuta do konce. Tak už jenom se simuluje, prosím. Yes, what the hell, 1-0, what, ježíš, to byly nervy, máme to lidi, uff, na úkor Tampy jsme teda postoupili, ale teda to byl souboj, panečku, to byl souboj, teda takhle vyrovnaná ta série, no nevím, no, nečekal jsem to upřímně, ale jakože byli favoriti, no, takže jsme asi rádi za to, že jsme porazili. Jenom je škoda, že to prostě trvalo tak dlouho. Myslím si, že jsme tu mohli urvat už aspoň ten zápas zpátky, ale tam se to hodně, řekněme, otevřelo a nakonec těch gólů prostě dali víc v Tampě. Price první hvězda utkání, Vasilevský druhá hvězda utkání, tam si myslím, že není o čem, jako Vasilevský i tak 97% úspěšnost, to je neskutečný. No a Weber, vítěznej a postupový gól, takže za mě skvělý, že jsme to nakonec tedy dokázali. No a teď už se můžeme samozřejmě těšit na dalšího soupeře, protože náš další soupeř už bude taktéž ready. Uvidíme, kdo teda postoupil potom v tom dalším sedmizápasovém playoff. Tam to byl Philadelphia na úkol New York Rangers a je to tak, Philadelphia nakonec postoupila. A náš další souboj tak bude hnedka za 2 dny od toho, co jsme postoupili, a to je proti Buffalo. A Buffalo, jak hrálo Buffalo? Schválně, v prvním kole jak hrálo Buffalo? To by mě zajímalo, protože já se trošku bojím, jestli třeba Buffalo nepostoupilo za 4-0. 4-1 proti Washington Capitals. No, taky budou taky docela rozjetí, no, tak jsem zvědavý. Každopádně, pro tuhleto chvíli je to tady všechno, já doufám, že jste si tady tohleto video užili, no a budeme se těšit v další, nebo budu se na vás těšit u dalšího kola, druhého kola v rámci východní konference. Uvidíme se asi nejspíš u dalšího pokusu o postup, protože těch zápasů tam samozřejmě stále dost, ale v případě, že byste chtěli potom třeba celou tu sérii, kdybychom se už dostali třeba do finále, aspoň konference, nebo do celkového finále, tak jsem pro, klidně natočím potom všechny díly, všechny videa, no a snad třeba ten Stanley Cup nadzvedneme nad hlavu, no uvidíme, jsme ještě od toho hodně daleko, takže se nic neslibujme a uvidíme se teda zase příště, mějte se krásně, čau.